děvčata. Prosím. Vážené děvčata, jako nelíbí se mě na vás, že jste spokojení se svou mzdou a že nespíváte, že jo, to vadí. Na ty prachy jste měli mluvit, že tady ředitel, aby to nevzal za své a potom spláčete nad výdělkem. My jsme vám přišli povinšovat k Mezinárodnímu dní žen. Samozřejmě, že jsme rádi, že vás tady máme, že se o vás můžeme kdykoliv opřít a že nám podáváte to, co bychom měli. Každopádně při tom vinšování, prosím vás, neskákejte mě kolem krku, nelíbat. Je druhá vlna jakýchsi infekcí, jo, takže nechceme líbat, i když si myslím, že se vám líbíme, ale pokud možno nelíbat, jsme pořád všichni na ksáplích. Narcise, nebo co to je? Takže hodně štěstí, hodně zdraví, každé z vás, si my to tu vždycky necháváme, taky hají kuchařkám, hodně zdraví, hodně štěstí, taky. Jo, děkuju. Hodně štěstí. Taky děvčata, hodně zdraví, hodně štěstí, hodně zdraví, hodně štěstí. Ať se vám daří, tak jak se vám dařilo do včíšku, ať vás ředitel poslouchá a kuchařky vám dobře vaří. A účetní dobře počítají.